Dobrý den, vážení přátelé, u vysílání Studia Beta Svobodného rádia. V pondělí nad dopisy posluchačů s interakcí a dnes jsem se na to opravdu těšil. V první řadě bych chtěl poděkovat vám všem, kteří jste přijeli v sobotu na Velkou Dobrou na naše setkání rodiny a přátel Svobodného rádia a vytvořili tam nádhernou atmosféru jako pokaždé. Potěšilo mne, a to velmi, že i přesto vyhrožování, strašení koronavirem, dokonce, že umírá 3-4 lidi denně na koronavirus a já nevím, co ještě, tak abych se přiznal, tak jsme se trochu obávali, zdali ten strach neovlivní účast. Nesklamali jste. Bylo to opravdu nádherné a já vám všem, kteří jste přijeli a vytvořili tu krásnou atmosféru, moc a moc děkuju. Hovořil jsem samozřejmě během času se všemi, nebo téměř se všemi účastníky toho našeho setkání, našich hostů, kteří tam vystupovali a které znáte z vystupování z rádia. A všem se to neskutečně líbilo. Byl tam poprvé Ivan David, který prohlásil, že vůbec nečekal tak krásnou atmosféru. Platí to o Josefu Skálovi. Tomio Okamura, ten to tam řekl na místě, že se mu to líbilo a že to tam je vždycky skvělé. A zároveň jsem povinen omluvit docenta Radima Valenčíka, který tam sice byl, ale brzy odešel. Nebylo to proto, že by se mu to nelíbilo. Nebylo by to proto, že by nechtěl vystoupit. Ale bylo to proto, že dopoledne byl na vejšlapu, protože je vášnivým turistou a chodcem a dal si něco špatného k obědu. Neposlouchal naši radu, když jsme říkali, že v této hospodě na Velké Dobré se vaří dobře. A zkrátka a dobře dostal velmi silnou žaludeční nevolnost a proto musel odejít. Tak mě okamžitě druhý den volal, abych ho omluvil, že se těšil na to, až bude moci vystoupit, ale že ten jeho náhlý případ žaludeční byl silnější než jeho vůle tam vydržet. A tak to tady činím. A Radim nám slíbil, že příště, až uděláme podobný sraz, takže už si opravdu nebude nikde jinde dávat nic k jídlu a dá si to až tam. Takže to je to, co jsem měl splnit. V první řadě byl tam, musím také ještě říct, že byl naprosto unešený. První poprvé, který tam byl host poprvé, a to byl Radek Koten, který tvrdil, že tak nádhernou atmosféru si ani ve snech nepředstavoval. Takže máme dalšího velkého příznivce Svobodného rádia a tohoto setkání. Já jsem tam už říkal, a vy, kteří jste tam byli a posloucháte nás i teď, tak to víte, tak jenom pro ty, kteří tam nebyli. Já jsem v tom schonu a přípravě všeho možného, ono to není nic jednoduchého zorganizovat takovou velkou akci, tak jsem zapomněl doma dopis, kterým nám zaslali byzantští biskupové Metoděj a Timotej, protože se letos po několika leté účasti nemohli zúčastnit z objektivních důvodů. Zkrátka jim to nevyšlo. A já jsem ten dopis slíbil biskupům, že jim ho přečtu a já jsem ho nechal doma. Zkrátka nikdo není dokonalý. A já už vůbec ne. No a tak já vám ho teď přečtu, ten dopis, tak, jak jsem to slíbil pánům biskupům a slíbil jsem to i vám, kteří jste tam v sobotu byli. Drazí vlastenci a přátelé Svobodného rádia. Dnešní den, upozorňuji, že to bylo 12. září, je památný,
je to 337. výročí vítězství křesťanských vojsk u Vídně nad muslimy. Tehdy Vídeň bojovala hned na několika frontách s úplavicí a jejími smrtonosnými následky ve městě a s muslimy pak na hradbách. Tisíce mrtvých na úplavici zaplnili ulice, neustálý boj o nová místa na pohřbívání, o to, aby se nemoc nešířila a nezabila zbytky bojeschopných. Město bylo naplněno hrůzou i nadějí. Boj neustával. Nikdo však nemyslel na kapitulaci. Ztráty na životech byly katastrofické. Tisíce křesťanů po celé Evropě byli na kolenou v modlitbě, pokání za hříchy a své hříchy a prosbě, aby Bůh odvrátil pád celé Evropy do rukou muslimů. V sázce byla budoucnost křesťanské Evropy. Blahoslavený Marek z Aviana neochvějně vyzýval k modlitbám, dodával naději a usměřoval rozhádaná knížata a krále. Jan Sobieski navštívil Čenstochovou a dlouho se modlil při ikoně Přesvaté Bohorodičky a potom vyrazil do boje o svou víru a budoucnost celého kontinentu. Ve Vídni český šlechtic Kašpar Zdeněk Kaplíř ze Sulevic byl předsedou kolegia deputovaných, tedy jakési dočasné vlády ve Vídni po dobu obléhání jmenované Leopoldem I. Kaplíř měl zkušenosti s tím, co moderně nazýváme válečná logistika. Jeho úkolem bylo stát v čele civilní správy obléhaného města. Zabezpečoval potraviny, pomáhal čelit různým epidemiím, byla tam těžká epidemie úplavice, to už jsem říkal. Řešil problémy s nedostatkem munice, ale i potravin. Prostřednictvím šifrované korespondence komunikoval s dvorem, spoluorganizoval obranu měšťanů. Na jeho hlavu padaly skutečně životně důležité problémy. Dokonce pak dvakrát přijal vrchní velení, když toho vojenského velitele, kterým byl Ernst Rüdiger hrabě Starnberg, vyřadilo zranění a pak nemoc. Díky jeho mužnosti, odvaze, moudrým rozhodnutím a víře Vídeň obstála až do příchodu křesťanských vojsk. 12. září 1683 nastala rozhodující a vítězná bitva. I když byli muslimové ve velké přesile, byli poraženi. Ze srdcí křesťanů se vznášeli k Bohu děkovné písně. Věděli, že to bylo Boží vítězství. Jako památku této události se v tento den slaví svaté jméno Marie, Matky Ježíšovy, Matky Boží. A co dnes? Dnes není obléhaná Vídeň, ale život, svoboda a víra každého Evropana. To znamená i ten tvůj život a životy tvých blízkých. Jsme svědky toho, jak se zneužívají statistiky s nakaženými, jak se pod rouškou takzvané pandemie uskutečňují těžké politické, ekonomické, sociální i náboženské změny. Cíl je jasný. Totální kontrola lidí. Bill Gates sní o celosvětové vakcinaci spojené s digitální identifikací jedinců, což je jakási forma čipizace. Neskrývá, že vakcinací chce docílit smrt alespoň 1 miliardy lidí. Proto zní hrozivě, když někdo z politiků navrhuje i u nás povinnou vakcinaci. Z různých koutů světa se zdvíhá hlas odborníků medicíny, kteří varují ne před COVID-19, ale před státními opatřeními, která ohrožují zdraví i životy jedinců, nemluvě o ekonomických následcích. Další frontou je snaha o nový migrační pakt v podání Frau Merkel. Chtěla by, aby nad Evropou zavládl půl měsíc. Tolik zrádců a vnitřních nepřátel Vídeň tehdy neměla. My máme. Situace je téměř neřešitelná.
Tak, jak u víně zasáhl Bůh a dal vítězství nad muslimskou přesilou, tak tomu má být i dnes. Proto voláme lidi dobré vůle, aby se postavili na odpor globálnímu podvodu jménem pandemie, aby se postavili na odpor novému migračnímu paktu. Teď je ten moment, kdy je zapotřebí bojovat a nevzdat se. Vyzýváme křesťany, aby posvětili aspoň jednu hodinu každého dne modlitbě a prosili živého Boha o pomoc a ochranu pro Čechy, Moravu, Slezsko a Slovensko, pro lidi dobré vůle. Ve středu a pátek můžou připojit i půst jako účinnou zbraň křesťanů. Bůh se zahanbit nedá, když vidí národ, který se modlí, postí a činí pokání. Přichází mu pak na pomoc. Kéž Bůh dá světlo každému, co pro vítězství může udělat, a sílu také vést tento duchovní boj. Času už je málo. Bděme, aby nám nepřítel nevzal naši budoucnost, život současný i ten věčný. Stále na vás, na všechny, pamatujeme v modlitbách a neustáváme v boji. Vlastenci, vzhůru do boje a pro vítězství. Podepsání biskupové Metoděj a Timotej. Tak vážení přátelé, tento dopis jsem měl a slíbil jsem to pánům biskupům, když nemohli se dostavit osobně, že přečtu během našeho setkání. Zapomněl jsem. A tak doufám, že tím, že jsem to přečetl teď, jsem svoji chybu napravil. Mám tady ještě jednu skvělou, dobrou zprávu. Ale ta zpráva je dobrá pro nás a pro Kladeňáky, anebo pro ty, kteří žijí v okolí Kladna. Dnes, zhruba před 2 hodinami, možná 2 hodinami 10 minutami, padla na Kladně současná kladenská vláda. Dnes se konalo zastupitelstvo města Kladno a zastupitelé odvolali koalici, která od voleb vládla. Byla to koalice ODS, ANO, uskupení Kladeňáci a další strany. Před 2 lety vyhrála strana nebo hnutí Volba pro Kladno, tehdejšího primátora Milana Wolfa, s velikým náskokem 35% volby. Z 31 členného zastupitelstva získalo toto hnutí 14 hlasů, 14 mandátů. K tomu, aby se ujala vlády, jako vítězná strana, potřebovala 16 mandátů. Potřebovala 2 mandáty. Jenomže všichni ostatní se spojili proti vítězi voleb a utvořili koalici, která podle toho, jak mi říkali Kladeňáci, kteří nás poznávají, hlásí se k nám, když jezdíme na Kladno nakupovat, protože tady na vesnici obchody nemáme, kromě vietnamské večerky, tak nám říkali, jak jsou nespokojení s tím, co se tam stalo. Bylo to klasické volební kolečko, šaráda. A nebylo to jenom na Kladně, bylo to například v dalších městech, já nevím, myslím, že v Brně nebo kdekoliv, nevím. Několik měst tak bylo, že vyšachovali všechny ostatní strany vítěze voleb a poslali je do opozice. Stalo se to i hnutí ANO, které někde vyhrálo volby, ale nemělo přes 50%, tudíž po této, já tomu říkám podvod, protože vítěz voleb by měl vládnout. Vydrželo to 2 roky. Odpor vůči této koalici, kde byli i Piráti, byli TOP 09, tak tam vládla nespokojenost. A ta nespokojenost nakonec vyvolala, že lidé, občané Kladna, požadovali změnu. A dnes na zasedání zastupitelstva města Kladna bylo vznesena návrh Přemyslem Mužíkem na odvolání primátora, náměstků
rady města. Toto odvolání prošlo většinou přítomných hlasů a zastupitelů a rada padla. Okamžitě na tomto zasedání si zastupitelé zvolili novou radu a nového primátora a tak se primátorem od dnešního dne, tedy 14. září přibližně od 17. hodiny 30. minuty, stal skutečný vítěz voleb primátor Milan Wolf. Mám z toho velikou radost, protože podle toho, jak říkají Kladeňáci, kteří se k nám, jak říkám, hlásí, známe jich spoustu, tak tato koalice nevládla dobře. Jsem rád, že pravda a spravedlnost alespoň tady na Kladně zvítězila. A protože po přestávce mě doplní v tomto pořadu dneska výjimečně Soňa Zikmundová, což je kladenská rodačka a k tomuto městu má vřelý vztah, tak se o tom bude asi zmiňovat také. Tak, to by bylo asi k tomu. A teď já se omluvám, že jsem nevzal telefon, ale vydržte, vážení přátelé, na telefonáty budete mít času dosti na SMSky, můžete psát. Já se musím vrátit ještě k tomu skvělému sobotnímu odpolední, protože jsme se tam mezi vámi cítili velice dobře. Pravda, my jsme šli z ruky do ruky, protože si s námi chtěl každý popovídat a my jsme si chtěli popovídat s nimi. Bylo to velice příjemné, velice krásné. Navíc večer jsme tady ještě měli asi 7 nebo 9 přátel Svobodného rádia, kteří se u nás zastavili a protože byl krásný teplý večer, tak jsme tady asi do 9:30 nebo 10:45 si ještě povídali a byla to tak nádherná tečka za nádherným dnem. A musím poděkovat panu Drahoslavovi z Brna, že cestou jsem přivezl 2 paní, které by se sem jinak nedostaly. Olgu z Dobronína a ještě 1 paní, které nabrali cestu a zase je odvezli. Je to příklad obětavosti, lidskosti a já mu za to velice, ale velice děkuji. A takových příkladů bylo víc. Takže já jsem opravdu byl nadšen tím, jak skvělá byla atmosféra. Samozřejmě nepřátelé Svobodného rádia, nepřátelé SPD, nepřátelé v podstatě vlastenců okamžitě začali řvát na Facebooku a na dalších sociálních sítích, jak to, že tam nebyly roušky, jak to, že tamhle to. No, tak se podívejte do předpisu. Člověk, který konzumuje něco, nemusí mít roušku. A díky našim přátelům a moc děkuji Janě a Jindřichovi z Tábora za to, že tam pro všechny upekli veliký dort, tak, aby se na maximální počet lidí, kteří byli v sále, dostalo, oni mohli mít u sebe potravu a tím pádem nemuseli mít roušky. O tom, jací jsou to hlupáci, ty sluníčkáři, svědčí i další fakt. A to, jak to, že u té fotky s Okamurou neměli lidi roušky. Podívejte se do vládních předpisů. Lidé na společných fotografiích si mohou roušky sundat. Takže oni chtěli jenom a jenom na Svobodné rádio nadávat. Mnozí z vás si nevšimli do té doby, než se stalo to, o čem budu hovořit, že jsme tam měli problém. Do sálu přijel totiž Jiří Knezdolný Černohorský spolu s Žarko Jovanovičem Velociraptorem za jediným účelem rozbít naše setkání. Já se musím přiznat, že už předem jsem dostal od lidí, kteří se pohybují v blízkosti tohoto toho, řeknu bych, této pražské figurky. Ono to je Brněn, Brno to je Brňák, ale naplavil se do Prahy a je to figurka taková, bez jakéhokoliv vlivu.
Tak někdo z těch lidí mě varoval. Já vím kdo, ale nebudu to říkat, měl by problémy, protože Jiřík nezdolný černohorský by si měl to prostřední název místo nezdolný dát mstivý. Takže jsem nechtěl, aby tam stoupili, protože to byly setkání přátel, rodiny a příznivců Svobodného rádia. Ani velociraptor Jovanovič, ani Jiřík nezdolný mstivý černohorský nejsou příznivci Svobodného rádia. Naopak. Televize Raptor byla na akci v loni na Novotného lávce, kterou pořádal Tomáš Vandas, předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, a natáčela tuto úspěšnou akci. Bylo to také hodně navštívené a byla to velmi úspěšná akce. Natáčel to tam Honza Dolenc a natáčel všechno. Tehdy tam také se becpal Jiří, nezdolný Jiřík černohorský, ale přišel s tím, že obdržel od tehdejšího kamaráda Zinka Chytry materiály, které by tam chtěl přečíst. Ačkoliv nebyl zvaný, a to bylo na pozvání pouze, ti řečníci, stejně jako u nás, tak ho tam Tomáš Vandas nechal mluvit. A protože to byl materiál, který mu napsal Zdeněk Chytra, ono většinou, když Jiřík nezdolný černohorský mluví smysluplně, tak to není z jeho hlavy, ale někdo mu to připravil, někdo mu to napsal. Tak jsme ho tam klidně, teda ho tam nechali pořadatelé, a protože to byl dobrý materiál, jako ostatně všechny materiály od Zdeňka Chytry, tak jsme mu i zatleskali. Bylo to k věci. Tehdy tam Zdeněk Chytra kvůli nemoci nemohl přijet a měl připravený a pečlivě zpracovaný materiál. Tady to chtěl rozbít. Kdyby byl ten člověk trošku inteligentní, tak by neudělal to, co potom na sebe vyzvracel na svém videu, které mi Martin Dukát přehrál. On tam tvrdil, že to tam nešel rozbít, ale že tam šel diskutovat s Okamurou a se mnou a pokládat otázky Okamurovi a mně. Pan Jiřík nezdolný, černohorský, naprosto nezná význam slov. Toto nebyl diskuzní pořad. Toto bylo setkání přátel, kde se pokládaly otázky pouze Tomiovi a pouze hostům a jenom několik, protože těch hostí bylo hodně a chtěli jsme, aby se i oni nějakým způsobem prezentovali. Nebyl to diskuzní pořad. A proto jsem mu neudělil slovo, což je moje výsadní právo jako pořadatele a moderátora. Takže odjeli. A on na tom svém videu tvrdil, že jsem mu neodpověděl na otázky. A teď hovořil, že jsem řekl, že je placen biskou. Lež. Já jsem s jedním z našich hostů, nevím už s kterým, mluvil o tom, jestli to byl Tomio nebo Radeko, ten nevím, že mluvil jsem o tom, že tady je spousta indicií, které proto hovoří. Já jsem položil otázku a tvrzení a položená otázka je zásadní rozdíl. To všichni vzdělaní a rozumní lidé vědí. Bohužel Jiřík, nezdolný černohorský, to nechápe. Ono se ho dotklo, když jsem o tom mluvil. Ale proč se ho nedotklo a proč to tam nezmínil v tom svém videu, že jsem taky hovořil o tom, že na něj jsou exekuce, že je zkrachovanec. O tom on nehovořil. A to jsem mě měl zeptat. Ale hlavně, že jsem mu na otázky neodpověděl. Vy, co jste tam seděli, vy, co jste sledovali ten náš přenos, slyšeli jste někdy od něj nějakou otázku? No nemohli jste slyšet, protože jsem mu nedal slovo. Tady aspoň vidíte, jak teda ten člověk lže, vymýšlí si, ale hlavně on nezná vůbec souvislosti. Tento člověk by se chtěl dostat jakýmkoliv způsobem do politiky. Já si nedovedu představit, vážení přátelé,
že by tento Jiřík nezdolný černohorský byl zvolen i byť na nějaké malé obci do zastupitelstva a musel analyzovat, diskutovat o rozpočtu, jednotlivých kapitolách rozpočtu a musel by analyzovat, zdali to anebo ono zaplatit, investovat nebo ne. To totiž zastupitelé dělají každý rok. Já si nedovedu představit, že by se tento člověk v tom orientoval. Zastupitelé taky jsou ve všelijakých odborných komisích. Každý zastupitel jsou výjimky. Já za strašně dlouhá léta, co jsem byl v zastupitelstvu, tak jsem zažil jenom 3 zastupitelé během těch let, kteří byli pouhými zastupiteli a nebyli v žádné odborné komisi nebo výboru, protože to byly přesně tyto typy lidí, jako je Jiřík Nezdolný černohorský. Oni totiž vůbec ničemu nerozuměli. Já se vůbec nedokážu představit, že by tento člověk měl být členem výběrové komise a posuzovat nabídky při výběrovém řízení na nějakou firmu, která by měla pro tu obec vykonávat nějakou práci. Nedovedu si to představit. Ale on si představuje, že jeho řev na náměstích, opakování známých prav, výmyslů a řek jich za svoji dobu, co ho známe, tak jich řek neskutečné množství. Takže takhle se jedná ve volených funkcích. Vy všichni, kteří jste někdy byli v zastupitelstvu, tak víte, že tomu tak není. Tam se jedná o odbornost. A fakt je ten, že každý by měl být sebereflexi. Já jsem v posledním zastupitelstvu, kde jsem fungoval, tak mě navrhovali do kontrolního výboru a do finančního výboru. Já nejsem ekonom, takže jsem odmítl svoji účast ve finančním výboru, ale v kontrolním výboru jsem potom pracoval a myslím si, že docela úspěšně. Já si nedokážu představit, jak by tento člověk dokázal posuzovat zákonnost či nezákonnost jednotlivých kroků, jak úředníků, tak obyvatel. Zkrátka to, co dělá kontrolní výbor kontrolním výborem. To je jedna věc. Druhá věc. On tam šel diskutovat s Tomiem Okamurou a kladl otázky a že mu na to neodpovídají. Já jsem od Tomia některé ty maily, ne od něho přímo, ale od jeho týmu, tak jsem četl. To jsou tak stupidní otázky, napsané tak strašlivou gramatickou neznalostí, že žádný rozumný, vzdělaný člověk se tím zabývat nemůže. Navíc, když se ptá na otázky, které SPD opakovaně vysvětluje. Zásadní otázka. Jak chcete dosáhnout toho, abyste plnili váš program? SPD má 19 zastupitelů, tedy poslanců. To, co dosáhli, tak je maximum možného, protože poslanecké sněmovně je 200 lidí. On vůbec nechápe systém parlamentní demokracie. A sám se přiznal, že tam chtěl diskutovat, ale to nebyl diskuzní pořad. Každý rozumný člověk ví, že setkání přátel není diskuzní fórum. On to chtěl rozbít a mě před ním varovali. On se prohlašuje vlastencem. Vážení přátelé, je vlastenec ten, kdo požádá lidi, aby mu dali na jeho účet, poslali 1 000 000 korun, aby nemusel chodit do práce a mohl dělat politiku? Nikým nevolenou? To je vlastenectví. Ano, byly doby před 5 lety, kdy zvolal demonstraci a měl tam 300, 400 i 500 lidí. Ale v loňském roce jsem ho viděl na videích asi na 3 demonstracích a měl tam okolo 20, maximálně 50 lidí. A z toho byla polovina pořadatele. Zkrátka, lidé ho poznali. Je to naprosto nevýznamný človíček, taková pražská figurka, která je opravdu skutečným vlastencům prosmí. A teď ještě k tomu Velociraptorovi. K tomu se bude vyjadřovat Soňa, já to jenom předešlu. On napsal,
že ho Soňa Zikmundová pozvala. Soňa Zikmundová ho už řadu měsíců nemá v přátelích, tak mu žádnou pozvánku, i kdyby mu ji poslala, tak by mu ji na jeho zeď poslat nemohla. To všichni víme, kdo jste na Facebooku. Nehledě na to, že Velociraptora nepovažujeme za vlastence. Oni potřebovali, jak Jiřík Nezdolný Černohorský, tak Žarko Velociraptor Jovanovič využít popularity Svobodného rádia, aby natočili na tom setkání nějaký materiál, nejlépe, aby se tam hádal Černohorský, on se neumí nic jiného než hádat, aby to umístili na YouTube a nacpali tam co nejvíce reklam, aby další zkrachovanec, na kterého jsou exekuce, vydělal nějaké peníze. A to jsou fakta. A protože oni si na nás vymýšlejí lži, tak mám svědecky podložené, že před loňskými evropskými volbami natáčel Raptor TV na našem setkání z toho záznam. Samozřejmě veškeré mé vystoupení bylo cenzurováno a vystříženo. Tam si odchytli generála Hynka Blaška a udělali s ním asi 5minutový rozhovor. Potom, když generál Blaško se dostal z 8. místa do Europarlamentu, tak Raptor přijel do sídla SPD, aby se o tom natočil a prohlásil, a teď se podržte, že díky televizi Raptor TV, Raptor, se dostal generál Blaško do Europarlamentu. TV Raptor má zhruba desetinu takovou sledovanost jako Svobodné rádio a možná ani to ne. 5minutový rozhovor necelý týden před volbami. Ale tomu nezabránil. Je to teda nesmysl, že? Protože ten, kdo jsme ho dostali do povědomí lidí, jsme byli my, protože my máme 10 000 posluchačů a jenom pro vaši informaci za týden to je 310 000. Taky bylo 340 000 lidí za týden. A to si myslím, že už je dostatečný počet, který by mohl něco ovlivnit. A další takový fakt je ten, že tady byl hodně často pan generál Blaško a předtím dvakrát neuspěl ve volbách do krajských i do senátu, skončil vždycky předposlední jednou a jednou poslední. A najednou dostal tolik hlasů. Proč? Asi proto, že tady byl velice často. A tento Velociraptor měl tu drzost, že si řekl za to, že ho on dostal do Evropského parlamentu, tak si za to řekl 100 000 korun. A nejenom to. On žádal pana generála Blaška, aby ho udělal svým asistentem a platil mu 120 000 měsíčně z evropských peněz, z evropských fondů. Byl odmítnut samozřejmě. Tady je počátek nenávisti Velociraptora k SPD. A na to, prosím, pěkně, mám dva svědky. Ono jich tam svědků bylo víc, ale tito dva lidé, vážení lidé ve vysokých politických funkcích, by mi to dosvědčili i u soudu. Takže si mohu dovolit to říct. Protože nepočítám s tím, že by se k tomu přiznal pan generál Blaško, který mi to řekl. Osobně mi to řekl. A tito lidé jsou vlastenci. Tito lidé nadávají na Svobodné rádio. Tito lidé nenávidí SPD. A ještě jednu věc. Už jsem to možná říkal, ale zopakuju to. V loni, jak jsem říkal, na Novotného Lávce, jsem byl požádán Tomášem Vandasem, abych tam vystoupil s projevem, když já to většinou nedělám, protože my jsme médium a my to snímáme, kladu otázky. Ale Tomáš je kamarád a tak jsem tam měl projev. V jeho televizi, byť to Honza Dolenc natáčel, se neobjevilo ani slovo. A aby to nebylo tak blbý, tak když se mě tam někdo z publika ptal na nějakou otázku, tak jsem tam asi 2 minuty odpovídal, to bylo všechno. Pořadatele Tomáše Vanda se vystřih úplně. To je vlastenec. To je demokrat. A nám budou něco říkat. A další indicie. Je velice zajímavé, když bylo setkání v Příčově, takže sotva začal mluvit Tomio Okamura, tak přímý přenos vypadl. A celou dobu toho projevu byl mimo provoz. To znamená, přímým přenosu Tomio Okamura slyšet nebyl. Naskočilo to jakoby náhodou díky Bohu nebo díky technice.
když se Tomio Okamura loučil a předával slovo dalšímu. A takovýchto indicí je několik. A tito lidé tam přijeli s jediným, a on se přiznal, ten Jiřík Nezdolný, černohorský, že tam přijel diskutovat se mnou a s Tomiem. Na setkání přátel neměl co dělat. Ale jsem jim vděčný. A Jiříku Nezdolný, černohorský, Žarko Velociraptore Jovanoviči, já vám moc krát děkuju za to, že jste tam přijeli a snažili jste se nám rozbít naše nádherné setkání. Protože do té doby jsem ani ve snu nemyslel, že by se někdo takový našel, který by tam se vecpal, aniž by byl zván a chtěl to rozbít. A proto jsem velice vděčný, že jste tam byli. A velice děkuji té zásahovce, těm policajtům, který jsem volal, protože jsem nechtěl, aby tam byli, protože jsem věděl, že tam jdou jedině za účelem rozbít naše setkání, kteří mi řekli, jak se mám organizačně příště zachovat. Takže vážení přátelé, na příště to bude udělané tak, že podobné individua, které by to chtěli rozbíjet, se tam nedostanou. Aniž bychom omezovali účast, už jsme vymysleli systém, teda musím říct, že mi to poradili ty policajti, takže my jsme to jenom doladili. Systém, jak se tomu brání. A ještě jednu věc bych chtěl říct. Samozřejmě si přihlásil další nenávistný člověk vůči Svobodnému rádiu, Vítek Jirásek ze Svobodného vysílače. K tomu se vyjadřovat, k němu se ani vyjadřovat nebudu. Víte, já mám sociální cítění. Já mám v rodině invalidu, mám velice invalidní pravnučku a já mám soucit k invalidu. A proto se nebudu vyjadřovat ani k tomu, co tam ten Vítek Jirásek napsal, protože to je invalida. A invalidům se většinou odpouští. A navíc mě vůbec tento člověk nezajímá, protože to je člověk, který viděl politiku z rychlíku, novinařinu viděl z ponorky a slušné chování, čestné chování, to je pro něj asi tolik jako pro kozu jaderná fyzika. Takže to je jenom k tomu, co jsem chtěl říct k těm útokům, které se tam objevily proti tomu, že jsem si dovolil nedat slovo Jiříku Nezdolnému černohorskému. A já se vás ptám, všech, kteří nás poslouchají a jsou jeho noh sledi, tak se vás ptám, kdybyste doma dělali rodinou slavnost, rodinou sešlost, třeba k narozeninám, pozvali byste tam, tedy dovolili byste tam jít sousedovi, se kterým se léta nenávidíte a hádáte, který vás teda nenávidí, protože z naší strany se o nenávisti nedá hovořit, nám jsou tito kašpárci úplně volní, ale pustili byste je vy všichni, kteří tvrdíte, proč jste demokraticky ho nepustili k mluvit. Vy byste pustili na svou sešlost rodinou souseda, který vás nenávidí a jenom na vás kydá kýbl špíny a hádá se? Já se domnívám a jsem o tom přesvědčen, že ani jeden z vás by toto neudělal. Ale na Svobodné rádio křičíte, že jsme to měli udělat. Sáhněte si do svědomí, vážení. Sáhněte si do svědomí. A ještě jsem tady měl jednu věc a teď jsem už zapomněl, kterou. Já si na to třeba vzpomenu. Teď se podívám, máme 4 hodinky na to, než bude přestávka, tak teď už zapínám telefon, můžete hovořit to po telefonu a já zatím vemu nějaké té SMSky a jenom upozorní, že po přestávce ve 8:45 tady přivítám Soňu Zikmundovou, která k tomu má taky co říct. A já jsem záměrně nehovořil o tom, co za svinstvo udělal Velociraptor Soň. A on i Jiřík Nezdolný. Tak prosím, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale. Já vás zdravím, Pepo. Vy jste tam chyběl, Pepíčku. Já se moc omlouvám celý rodině. Mě bylo úplně ouvej, ale mě zařízli v práci, já jsem musel do práce a
nebudu riskovat, že bych nešel, protože zase Němci přišli s tím, že 20 lidí do konce roku musí propustit. Jo, jasný. Tak jim nebudu dávat. Ano. To a opravdu, viděl jsem to na YouTube, byl jsem celý ty 3 hodiny tam duchem s váma, bylo to úplně úžasný. Musím teda říct, že to byl první sraz, na kterým jsem nebyl. Ano, první sraz, já jsem to tam říkal lidem. Ano, první sraz, na kterým jsem bohužel nebyl a byl opravdu, bych řekl, jeden z nejlepších. Jo, a pozdravuju Lenku Procházkovou, Izabelku a souhlasím i s Lenkou, jak tam vypíchla pořád Ivana Kratochvíla a Iva Gece, že to byl opravdu jeden z profesionálních, opravdu odvedených pořadů v tomto roce. Jo, s tím tak a teďka vás, nejenom vás, Pepičku, ale i vás, vážení přátelé, musím upozornit na jednu věc. Právě v sobotu jsme se domluvili s Ivo Gecem a Ivanem Kratochvílem, ale musel jsem jim dát tak 14 dní, 3 neděle čas, že takhle analyticky zpracujeme, budeme na tom všichni 3 pracovat, téma eventuální nebezpečí vzniku 3. světové války. Takže můžete se těšit na zase perfektně zpracovaný pořad. Přesně, tak to je super. A jinak na YouTube, když jsem koukal na sraz, tak tam šlo krásně slyšet, jak nezdolnýho lidi prostě totálně vypískali. Jo, totálně. Tam je to i slyšet, běž pryč a táhni odsaď a tak dále. A opravdu ten člověk, jak jste to řekl, jako prostě mám, když pořádám nějakou akci, tak tam přece nebudu koukat na lidi, který si tam nepřeju mít. Jo, to je přece snad logický. Víte, Pepičku, ono to je taky tím, že uvědomte si, že on ztrácí publikum. On na ty demonstrace mu nikdo nechodí. Takové ty akce, například, a zase je to indicie, on měl 100% připravenou akci s tím záchodem na tém podstavci, protože tam přijel na 1 hodinu, zároveň tam přijela nějaká televize, byli tam policajti a ejhle, najednou se tam předtím mírných stýrných se objevil Jindra z Tábora a bez nějaké publicity a spektakulárního zatýkání a já nevím, co ještě, ten záchod sundal. A bylo tam svědecky máme dokázáno, jak byl ten Jiřík Nezdolný černohorský naštvaný, že tam přijel a koukal na tom podstavci záchod nebyl. Jo? No, protože mu už hodně lidí ho prokouklo, slavného Jiříčka. No a on, on Pepičku nemá ten publikum a tak tam přijeli jenom proto i s tím Raptorem, aby tento natočil, aby to publikum měli. Ano. Teď už tam dává ty svý žvásty na videa, ještě si protiřečí. On je na jednu stranu řekne, já jsem to nešel rozbít, ale přitom tam měl na každého, na mě i na Okamuru 5-6 otázek, to znamená, že by se tam do večera diskutovala jenom s Černohorským a to on chtěl. Takže jsem mu nemohl dát slovo a taky jsem mu nedal. To se dělal právě dobře a i s tím Raptorem ono hned ten den, to pomalu snad neskončil ani sraz a už bylo od Raptoru video na vás a co to je za demokracii a tak dále, že jo? Takže já jsem tam odepsal něco, prostě hájil jsem pořadatele, což znamená vás, že jo, a pak mi bylo odepsáno, že jsem zaslepený SPD a vašima řečma a takovýhle řeči. Jo. Tak a teďka, to jste mi připomněl, co jsem chtěl říct, to tam právě taky, ano, žvali od toho SPD. Oni ti lidé, tihle ti jsou hloupí, oni si nabíhají. Ano, bylo tam nejvíc poslanců z SPD, protože SPD je jediná vlastenecká strana v poslanecké sněmovně a byl tam i europoslanec za SPD Ivan David. Ano. Ale, Pepičku, on tam byl taky Jaroslav Doubrava a ten je za Severočechy. On tam byl taky Josef Skála, ten je za KSČM. On tam byl taky Tomáš Vandas a ten je za Dělnickou stranu sociální spravedlnosti. A byl tam i Ivan Kratochvíl a ten je za ANS. A byla tam celá řada osobností, které nejsou spojené s SPD. Tak ano, kde? Třeba Petr Hampl. A nejenom Petr Hampl, Radim Balenčík. Další. A další. Tak co to tam blekotají za nesmysly? Rozumíte, no to jsou lidi, kteří
jak to říkám, oni si nevidí na špičku nosu, no. Nevidějí. Já hlubáci. Jsem to napsal, že jenom jako díky její idiocí, jejich idiocí, co vracejí vlastence, tak to takhle dopadá prostě, jo. A oni opravdu to jsou, no a idioti. Prostě, ale víte, co je nejhorší? Rovinu. Nejenom vy, Pepičku, ale i vy, vážení přátelé. Tito lidé se nazývají vlastenci, ale v podstatě nahrávají těm sluníčkářům a dělají přesně to, co si přeje nový světový řád, aby se ta vlastenecká ta taková síla rozdrobila. Jak se někdo může spojovat s takovými lidmi, kteří jenom proto, že Jiří Nezdolný Černohorský nedostal... Oni jdou po penězích, no tam jistě. Se to pane Kapale říkal, tam ano. Jdou po penězích. Jo, nic jiného v tom není. Oni prostě tam, jak jste říkali s panem Blaškem, že chtěl asistenta hned, no. Draftora a tohle, tak to prostě je. Oni jdou jenom po těch penězích i slavný Jiříček. No jistě. Jo, nám, jim nejde vůbec tady o nás, o lidi, oni chtějí prostě jenom se dostat k těm penízkům. No, a Pepo, jestli pak víte, koho volil Jiřík Nezdolný Černohorský, koho by volil, tak to musím říct. V první volbě prezidenta. V první přímé volbě prezidenta. On by volil, kdyby tam byl, šel, ale on se zdržel v herně, protože byl gambler, tak tam nestihl, ale šel volit Karla Schwarzenberga. Vlastenec černohorský. No, a nechápu, jak ho mohl pan současný prezident Zeman, jak mohl dát pozvánku na hrad. To nedělá prezident, to dělá Ovčáček. Jo, tak no, tak ještě ten, no. Nechápu to, jak mohl dostat pozvánku takovýto člověk, no. Protože ho neznají, ale a berou ho jako takový kolorit pražský, jo. Oni ho takhle berou, jo, i politici. On byl vlastně první u té krvavé fontány, že jo, to zase natáčel Sputnik. On je takový pražský, ano, říkáte to dobře. Je to pražská figurka. Děje, tak. Ano, tak. A teď ano. Se právě dlouho nic nedělo, nebyl vidět, nebyl slyšet, tak chtěl využít popularity Svobodného rádia, chtěl nám to rozbít, aby to všude mohli dávat. On, já si myslím, že on musel asi počítat s tím, že já ho tam, já nejsem z těch, který by si nechali, jak se říká, dělat na hlavu. No jasně, a hned ze začátku udělal se to právě úplně skvěle a výborně, jako hned, prostě hned na rovinu, takhle to tady prostě chceme mít, jsme pořadatelé a přesně tak, nepřejem si tady na vás koukat a ještě, abyste tady něco, jo. No a navíc. A to jsem chtěl říct, prvé zapomněl jsem na to, teď jsem si vzpomněl, jste mi to připomněl, Pepo. Mě tam potom volali lidi, oni odešli ze sálu, když nedostal slovo, a to už nespomínám na toho člověka v takovém modrém tričku, jak mi tam chtěl vyrval ten mikrofon a to jo, úplně... Jo, on vypadá jak ten černohorský za 30 let, ten no, pán. Takže to byl takový nešťastník. A... Pak oni odešli ven a najednou za mnou přišel někdo z našich hostí, ne hostí, ale těch posluchačů, našich kamarádů, naší rodiny a říkali mi, pane Kapal, pojďte se podívat, Černohorský chodí mezi autama na parkovišti a natáčí si čísla aut a něco do toho telefonu kecá. Tak jsem tam šel ven a viděl jsem to na vlastní oči, jak na tom, mezi těma autama na tom parkovišti chodil a spolu se mnou to vidělo aspoň 20 lidí, kteří tam zrovna seděli a kouřili. Jo? Takže, hoši jak estébák. Takže jestliže hoši. On tvrdí, že to nedělal, tak je minimálně 20 svědků, kteří jsme ho viděli. Tak aspoň vidíte, co říkám, to je za člověka. Horší jak estébák, horší, protože on má zase nějaký ty kamarády, určitě policajty v Praze, no takže jistě. Hned to jde do té kartotéky, že oni mu to řeknou a tak dále. Pak zase tady bude si vymazávat takhle, další já a další nevěřím, prát, nevěřím, ne, Pepo, nevěřím tomu, že mu ty policajti, i kdyby byli kamarádi, a to já věřím, že jsou, takže že si dovolej mu říct vlastníky těch čísel aut, nebo těch aut podle těch SPZ-ek, protože to by v podstatě, kdyby se to profláklo a někdo se to dověděl z těch majitelů těch aut, tak a dal stížnost na GBIS, jo. Tak to je na kriminál. Tak, tak to je na vyhazov od policie, jo. To, takže to zase asi ne. Ale to dělá důležitýho. No jasně.
Tak jo, takže pane Kapale, nebudu zdržovat, ať ještě se dovolají ostatní posluchači a omlouvám se teda ještě jednou celé rodině Svobodného rádia a doufám, že na jaře už to mi určitě vyjde. A... Budeme se těšit, Pepo. Taky mějte se budu moc těšit. Mějte se hezky. Naschle. Tak ano, Pepička tam lidi hodně schánějí. A já, protože ještě máme 5 minut času do přestávky, takovou první SMS-ku. Dobrý večer všem. Pane Kapale, my jsme se obávali NVO, ale autor knihy Totalitní světovláda Martin Herzán, bývalý policista a insider OSN, práskl, že cirka od roku 1960 světová vláda již funguje pod názvem Světová komise. Lze vygooglit. Peníze lze prý sledovat přes stříbrný proužek v bankovkách pomocí speciálních detektorů. Co na to říkáte? Knihu podpořil pár slovy i bývalý prezident Schuster. Pro zájemce je kniha k zakoupení i do zahraničí přes ABZ knihy. Je třeba mít ale trpělivost, kniha je právě vyprodána. S pozdravem a přáním všeho dobrého, Anna z Dolního Rakouska. Já o té knize, paní Anno, zatím nevím, ale v podstatě, jestli se tomu říká, že nějaká komise, jak se to tam psala, světová komise, a takže s název New World Order první oficiálně použil v roce 1990 na své tiskové konferenci prezident Spojených států George Bush starší, který ve svém projevu, a dá se to najít na YouTube, v roce 90 prohlásil, že svět se bude řídit podle nového světového řádu, New World Order. Takže jestli si teď říká světová komise, tak je to úplně jedno. V podstatě to vládnou ti nejbohatší bankéři těch pár rodin. Tak vemu další telefon. Dobrý večer, už můžeme povídat. Dobrý večer, ale šťastný u telefonu. Já jsem ve vysílání přímo, nebo? Ano, jste ve vysílání. U nás jste vždycky ve vysílání. Pokud vemu telefon, tak my to nepředehráváme a necenzurujeme. U nás to jde rovnou do vysílání. Tak to moc krát děkuji. Já jsem jenom chtěl poděkovat za to setkání, které bylo. Byl jsem tam s mámou, seděl jsem proti vám, vy jste mi potom utekl, když jsem vás chtěl odcítit. Měl jsem žlutý kraťasy bílý triko, poměrně výraznej, proti vám jsem seděl zhruba v prostředku, tak možná jste mě viděl, ale... Žlutý kraťasy? Žlutý kraťasy, bílý tak, triko. No. Tak jsem si vás všim, ano, žlutý kraťasy jsou nepřehlednutelný, všim jsem si vás, no. Jsem chtěl chytit vás a pana doktora Skálu a pak jste mi nějak utekli, jediný, s kým jsem mluvil, by pan doktor Hampl. Nicméně každopádně, abych se zdržoval, chtěl jsem teda říct, byl jsem prvně na tom setkání. Pro všechny lidi, kteří to kritizují, tak skutečně se tam nic nedělo a nebezpečnější na všech diskotékách, bych řekl. Tady jsou lidi víceméně, škoda, že jenom třeba primárně staršího věku, ale moc fajn lidi a řekl bych lidi, kteří chtějí tak jako já žít dál jako Češi, no, nestydí se za to, takže opravdu jsem za to rád. To jsem jenom poděkovat. Sice jsem chtěl vidět lidi, kteří mi utkvěli v paměti, jako je nějaká paní Irena a pan Leoš Budský, a to jsem neměl možnost, ale... Paní Irena tam nebyla. Vzkání. Paní Irena nepřijela, protože ona je až ostravská, jo, byla tam dvakrát, ale letos nepřijela, protože měla, a ona to říkala už před týdnem, že nepřijede, protože si urazila palec a strhávali nehet, takže vůbec nemůže do boty. A Leoš Budský tam byl. Leoš Budský. Ty jména jsou takový a ty lidi jsou docela výrazný v projevu a takhle, takže tyhle ty jména mi utkvěly, tak jsem si říkal, že třeba je poznám, nicméně. Když budu mít příště možnost, budu moc rád a jenom jsem chtěl poděkovat, abych nezdrojoval další uživatele. My děkujeme. Ačkoliv jsem mladší ročník, tak jsem rád, že jsem mohl s váma strávit ten čas. Tak a já vám řeknu ještě jednu věc. Naopak, já jsem velmi rád, když tam přijedou mladí lidé, protože na vás bude budoucnost téhle země. My staří jsme zklamali, že před 30 lety jsme neprohlédli a dovolili jsme zničit naši zem a na vás bude, na vás mladých bude, jestli my to se o to snažíme, my starší, aby se udělala náprava, ale na vás bude, jestli si to uchráníte, tu naši zem. My už toho moc neuděláme.
Já vím, já jsem tam psal nedávno mail, možná spadnul do nějakého spamu, kde jsem právě říkal, že by bylo strašně fajn, kdybyste se dostal třeba i s lidma, jako je pan Okamura, nebo se SPD vlastně do škol, ale vzhledem k tomu, co jste říkal, tak vy máte svých starostí asi už dost a potřebujete i rodiny, no. Tam já už bych na to neměl ani čas, no. Neměl. No, ale možná si vybavujete, já jsem vám psal mail z pohledě tohle toho, každopádně jsem rád, že děláte tohle a nebudu si zdržovat. Když jsem takhle na lince, ale každopádně jsem chtěl jenom poděkovat a pozdravit všechny posluchače nebo spoluposluchače. Děkujeme moc. Rádia. A i pro potenciální mladý zájemce, tak skutečně neděje se tam nic víc, mnohem nebezpečněji se na nějaký diskotéce, takže asi tak. Ano, díky moc. Mějte se moc hezky, hezký večer. Hezký večer, naschle. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, já tady musím vypnout telefon, protože máme 20. hodinu a já si musím mít trochu něco napít, protože už jsem to říkal několikrát, já, i když je dneska teplo a tady ve studiu je taky teplo, protože musíme mít, za prvé to máme odlučněné a za druhý máme utemované kvůli hluku zvenčí, tak a já sem nenosím pití, protože já bych to mohl zvrhnout a jsou to drahé věci. Takže ty, co nám volají, vydržte do 8:45, dostane se na vás řada určitě, ale teď mi dovolte, abych se šel trochu občerstvit a ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. A protože jsme se bavili o vlasteneckém předkání, tak tam pustím vlasteneckého Tomáše Ortela na celou přestávku. Tak jsem tady opět s vámi a vedle mě už sedí Soňa. Já ji tady vítám, Soničko, ahoj. Vladimíre, pěkný večer a zároveň krásný večer i vám všem, vážení posluchači, vážení přátelé a celá rodina. Ještě stále mám v sobě pěkné dojmy ze soboty, protože to setkání bylo skutečně povedené a bylo nám s vámi moc dobře. A veškeré ty negativní ohlasy, které potom splanuly na Facebooku, nemůžou přehlušit prostě ten dobrý pocit z toho dobře stráveného času. A s milými lidmi. S milými lidmi. Jenom mě mrzelo, že jsem se nemohla rozkrájet. To fakt teda nešlo, protože i po té organizační stránce to bylo náročné. Hned ze začátku vlastně začalo krájení dortu a taková hezká akce, jak ty už jsi zmiňoval, Jindřicha a Janu z Tábora, kteří měli tento vynikající nápad. Skutečně to bylo něco tak originálního a povedeného a také jsem ocenila, že se vám to líbilo, takže to krájení dortu vlastně bylo těsně před začátkem celého srazu a potom jsem to zahajovala. A ještě jsem byla duchem u toho dortu a s tím, že se to musí všechno dotáhnout a rozdělit. A mezi tím teda tam už docházelo k takovým nepříjemným situacím, které byly sice velice krátké, ale přesto poznamenaly to setkání. Naštěstí tedy jenom krátce. A Vladimír říkal, že si tady popovídáme o Žarkovi Jovanovičovi. Já bych ještě než budeš povídat o Žarkovi, ano. To jsem tady inzeroval. Co, jak se k tobě zachoval, tak já jsem při vyjmenovávání těch politických představitelů zapomněl, a velice se omlouvám, protože to je můj kamarád přes 40 let, na Karla Janka. A Karel Janko je předseda České strany národně socialistické. A pro ty, kdo ji neznají, tak na internetu si najděte jejich volební program. A ten volební program je snad nejtvrdší a nejvlasteneštější ze všech politických programů, politických stran vlastenecky zaměřených. Takže jaké pak jenom pro SPD? Tam byly celá řada dalších politických subjektů. Tak. Právě a to je docela společné, tohle téma i s Tomášem Vandasem, který tam byl jako vždycky velice dobře mluvil. Tomáš je skvělý mužský a náš kamarád a program strany dělnické strany DSS je jeden z nejlepších. A právě o tom mluvím z toho důvodu, že se to týká i toho tématu Jovanoviče, který napsal, že jsem mu poslala na jeho zeď
pozvánku a že se cítil mnou pozván na tento náš sraz. Je ale to lež. Není to pravda, protože já jsem si už vyhodila Žerka před několika týdny z přátel. Bylo to z toho důvodu, že neustále hanil SPD. Byť jsem mu ze začátku vysvětlovala některé věci, moje postoje, tak on je zaťatý a skutečně jim jde jenom o to, co nejvíce SPD uškodit. Trochu mi to připomíná Klause mladšího. A možná, že to i má něco dočinění spolu, k tomu dojdu, protože tím, že teda takovýmhle způsobem se vyjadřoval a hlavně on je téměř chtěl instruovat, jak se mají chovat, jak mají zacházet s penězi, kam je mají posílat. No prostě bylo to takový mentor, stavěl se do role mentora, pak následovala i schůzka, kam si pozval Jaroslava Foldinu a Blažka. A teď tam měl zřejmě následovat asi nějaký jejich odliv, jo, nějaká náprava v postojích vůči SPD, samozřejmě rozeštvání. Jaroslav Foldina se k tomu postavil velice moudře, je to schopný a otřískaný politik, takže jasně se k tomu vyjádřil. A ještě k tomu nejdůležitějšímu, proč Žarko Jovanovič, proč cenzuruje? Já jsem zmínila to, že je cenzor a on skutečně cenzuruje. Ve vztahu k Tomášovi Vandasovi a DSSS se vyjádřil, že mu připomíná národní socialisty, nácky. A proto je cenzuruje. Tak proto všechno vystříhává. Jde, sice nebo pošle lidi na setkání nebo akci, kterou měl Tomáš Vanda právě. To bylo teda na Novotného Lávce, kde jsme byli. Prostě Žarko Jovanovič je skutečně cenzor. A teď je otázka, proč tohle všechno dělá, proč nálepkuje Tomáše Vandase. Protože všichni my, co slyšíme, jak Tomáš Vandas mluví a známe jejich program, tak nemůžeme mít sebe menší k tomu nějaké výtky. Ten program je vynikající. A proto já jsem došla k tomu závěru, že všechny tyhle pomluvy a to všechno dělá teda Žarko Raptor z toho důvodu, on sám se totiž bojí, on se nechce ušpinit touto stranou DSSS, aby mohl nadále třeba spolupracovat s někým, komu by to vadilo. A tady vidím Trikoloru, že teďka je v jeho hledáčku, je to strana, která by zřejmě měla zalepit jeho problémy finanční a spoléhá na to, že když bude tímto způsobem se nějak vyjadřovat a právě špinit DSSS, tak mu to otevře dvířka k jiným politickým subjektům. Je to teda nevlastenecké, je to opravdu smutné, že dospěl až do takovéhle fáze, ale řešit si nějaké svoje finanční záležitosti touto cestou je hnusné. A ještě k tomu dodám, že vlastně celá ta parta, která se tam dostavila, tak jsou to neúspěšní podnikatelé, jsou to vlastně lidé, kteří neuspěli v normálním životě a proto se navázali na politiku, kde čekají a očekávají zřejmě to, že by se tam mohli živit. Konec konců spousta neúspěšných politiků, teda podnikatelů a vůbec lidí, kteří se v reálném životě neuchytí, tak ti končí v politice. A to je přesně, jak už tady mluvil i Pepa ze Severu, ano, a Vladimírek říkal, tak to je ten důvod, prostě oni chtějí peníze. Vždycky za vším hledejte penězotoky, to řekl Jan Schneider, který u nás teda už nevystupuje, ale v tomto směru měl pravdu. Takže Vladimíre, ty tam máš nějaké SMSky, máme tady. A teď už zase můžete, vážení přátelé, volat. Přímo do tohle do vysílání. Tak moc se těším na to, že vás uslyším. Dobrý den, jaký je váš názor na aktivity Jirky Černohorského? Děkuji. Adam z Tábora. My jsme o tom tady hovořili celou minulou hodinu. Čest, jo? Svoboda, respekt. Takže, to tam pane chybí. Adame z Tábora, my jsme přesvědčeni, já jsem přesvědčen, nevím, jak Soně, ale asi taky,
že Jiřík Nezdolný Černohorský si na vlastence jenom hraje. A dělá to jenom proto, aby se přesto své vystupování dostal na politicky placené místo. Ale ono se mu to nepodaří, protože ty politici musí být odborníci v něčem a on odborník není v ničem. Tak on je přesvědčený o tom, že je vlastenec, já mu to ani neberu, ale bohužel tady je potřeba pokora a tu já u Jirky Černohorského nevidím, tam je obrovské ego a jak jsem říkala, i problémy finanční, které si potřebuje vyřešit. Máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem chtěl ještě jednou poděkovat za ten perfektní sraz, byl jsem tam poprvé, byl jsem z největší dálky, 450 km jsme to pěkný. Ježišmarja, děkujem. Jste úžasný. Pamatujete určitě. Ano. Byl jsem tam a chtěl jsem akorát říct k tomu Černohorskému, že, to byl, že on je komik, ale ne komik, ale tragikomik. Ano, říkal, on je tragéd. Tragikomik jsem mu řekl, až toho nechal a pak už se klidil. Takže ten, ale jinak fakt byl perfektní, byl to pro toho příznivců a rodiny a on toho nepatří mezi to, takže to měl jste perfektní pravdu a super, no, jako byl perfektní, škoda jsem si ještě, tam málo času jsem měl, bo mi pak, no málo, tak jsem se všema, byl jsem z toho unešený a všechno, tak jsem byl spokojený. A perfektní fakt hostě všichni, s každým jsem se mohl bavit, ale s panem Jankem, panem Davidem jsem se bavil, se všema jsem tam s těma, s panem Kobzou, že, se všema perfektní, jako lidé úplně v klidu, žádný zamachrovaní jako v klidu, takže jsem hodně byl spokojený a líbilo se mi to a jak budu mít, tak já se další měsíc určitě přijedu, jestli tak. Děkujeme moc. Už dopředu se těšíme. Děkujeme za zavolání. Takže mějte se pěkně a naschledanou a dobrou. Naschledanou a díky. Naschledanou. Tak aspoň vidíme, z jaké dálky tam taky jezdí lidi. Ano. 450 kilometrů. A to se cení. Aspoň to my to určitě oceňujeme. Jak říkám, škoda, že jsme se nemohli rozkrájet trošku, abychom si mohli s každým popovídat, protože toho času bylo jenom takové omezené množství a už tam stál někdo jiný. A tak mě to mrzelo, že jsem se nemohla vždycky tomu dotyčnému déle věnovat. Tak máme tady další telefonát. Tak teď už se snad slyšíme. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a zdravím i paní Soničku. Dobrý večer, Jožku. Ano, tak děkuji, že jste děkala, protože jsem se chtěl zrovna představit. A já bych se chtěl připojit poděkování za tu sobotní akci jak celému svobodnému rádu za uspořádání tady tohoto srazu. A chtěl bych především poděkovat všem přítomných hostů, že se nás tam přišlo opravdu velice hodně, jak myslím politických jako hostů, co tam byli spisovatelka Lenka Procházková, paní doktor, či paní učitelka Kanningemová, jo, a mnoho řadu dalších. A chtěl bych hlavně poděkovat i publiku, který tam opravdu přišli, protože já si myslím, že toto setkání bylo, myslím, tady jedno z nejlepších. Ano, taky se nám velice líbilo a já jsem chtěla poděkovat vám, protože vy jste byl spolupořadatel a nesmírně jste byl nápomocný. Opravdu bez vás by to fakt asi nešlo. Jo? Zrovna tak jako bez Pavla Matějky, který taky jako skvěle to tam ozvučil, ale říkám, vy jste taková včelička, bylo to fakt super a když jsem odcházela ze sálu, tak ten sál byl v takovém stavu, jako když jsme tam přišli a to teda skutečně klobouk dolů, protože my jsme měli podepsanou smlouvu s tím pronajímatelem, že všechno bude v pořádku, aby nebyly nějaké problémy. Potom to teď se dělá, že se podepisuje smlouva. Prostě v téhle době to není vůbec jednoduché. Každý se sichruje a kdyby došlo k nějakému problému, tak aby byl z obliga. Takže já Leošku děkuju mnohokrát, protože to, že to proběhlo tak fantasticky, je i vaše zásluha. Paní Sečko, tady není za co, to je přece za prvé samozřejmost a jednak, a já chci poděkovat i za to, že tam byla velice skvělá atmosféra, ano. Protože abych vám řekl pravdu, já se přiznám totiž jedné věci, pro mě je takové setkání srazu Svobodného rádia přímo i balzámem, protože to se člověk aspoň odpoutá od té všední reality, jako jo. A akorát teda mrzí ten Černohorský, teda jo, protože on si sám musel vidět, že je nevítaným hostem a
poslední dobou mě aj štve to, že on se opravdu, já to řeknu otevřeně na rovinu, že on se nasere všude, kam se dá. Jako jo. Teď, jak jsem vám odpoledne volal, tak dokonce aj chce nasrat doslova na ten kameňák v tom rajce Střevítu, teď v sobotu, kde bude vlastně aj Hynek Blaško, jo, a tak dále. Takže to se mně připadá, že je to aj od něho dost hloupé. Ono to je bezostyšné. Ano, já to bezostyšné rozbíjení. Jo, protože on se spěl všude, kam ho nezvají, a to je bezostyšnost. A teďka před volbami je to vůbec jako velice hloupé. Tak, ale víte, ono, lidi, kteří dělají takovéhle věci, chovají se nečestně, ono na ně dojde. A my jsme to dneska viděli tady na Kladně, že když ti lidé se spojí proti něčemu špatnému, tak ty špatné lidi porazí a zvítězí ti dobří, kteří si to zaslouží. Jen tak obrazně, samozřejmě nic není černobílé, ale tady to dopadlo výborně. Já vím, a toto cestou chci aj pogratulovat vašemu primátorovi Kladna, panu Wolfovi, a co mu hlavně daří a hodně štěstí mu přeju. Ano. Už jsem se s ním domlouval, dneska já jsem mu volal ještě přímo na zasedání, tak už jsem se s ním domlouval, že se uděláme pořad, a jenomže ono, jak se blíží ty krajské volby, tak ono se mi hlásí tolik hostí. Hlavně že, lídři. Že to nestačím, zkrátka těch dní není tolik. Takže já už mám plný program na celý příští týden. Takže Milana Wolfa, musím hned napsat, zítra se s ním domluvím, ještě před volbami, protože já na něj musím prásknout ještě jednu věc. Bez jeho vědomí, jeho kolega, a současný první náměstek, Přemysl Mužík, půl hodiny před koncem termínu napsal do senátních voleb. A já ho chci podpořit se Soňou, protože to není jenom skvělý primátor, ale bude i skvělý senátor, pokud bude zvolen, protože on je zásadně proti islamizaci, proti Evropské unii a hlavně je proti zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Mm-hmm. Tomhle to mají úplně společné s Tomiem Okamurou, s programem SPD, který by se teď konečně mohl naplňovat. To je paradox. Takže pokud by se tam Milan Wolf dostal, a já se budu snažit ho tam podpořit, tak se Soňou zároveň, tak bychom byli jenom rádi, protože to by byl senátor asi stejného ražení, jako je pan senátor Jaroslav Doubrava. Mm-hmm. Ano, ano, chlap se zdravým rozumem. Takže tak. já nebudu dát zdržovat, takže přeju všem posluchačům svobodného rádia hezký večer. A ještě jednou děkuju za takovou velkou účast, protože je to zásluha vlastně hlavně i těch, co tam jako dorazili. A chci pozdravit za velmi vstřícnou a velmi dobrou obsluhu paní vedoucí z restaurace Velká dobrá. Ano. A ještě jednou, jestli nás poslouchá pan Wolf, takže mu ještě jednou držím. Pan Wolf nás neposlouchá, protože ještě zasedají. Ještě zasedají a asi budou slavit. Takže ať si to poslechne z archivu. Takže z Brněnska mu držím pěstí a hodně štěstí. Taky. Děkujem. A taky i v šíření vašeho vysílání do éteru. No už to už jde. Ano. Tak ano. Jo, díky moc. To je výborné. A musím něco prásknout posluchačům. Jede to i díky mixážnímu pultu, který jste mi v sobotu dala. To jsem ráda, že jste to zprovoznil a že to funguje. Super. Funguje. No. Vy jste moc šikovný. Tak jo, dobrou. Všem. Taky maskou dobrou. Dobrý, dobrou. Tak teď nám vypadl jeden další rozhovor, já vemu nějaký SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale, mám také velkou radost, že pan Milan Wolf je zpět na pozici primátora Kladna. V pátek volající Kristýna ohledně koronaviru byla podle mě dřív často volající a prudící Lenka. Podle obdobné charakteristiky vyjadřování. Těším se, až pozvete do svobodného rádia pana Ivana Vyskočila. Děkuji, Iva. Nebyla to paní Lenka, protože ta má úplně jiný hlas.
Jo, paní Lenku mám zafixovanou hlasově. Ale Martin už o tom mluvil a přesně toho člověka nebo tu paní poznal. A je to paní, která už tam volala do Martinova pořadu tím, že by ty staří lidi měli mít nakažený koronavirem eutanázii nebo něco takového. Tak zmiňovala. No, ale to není paní Lenka. Tak já vemu další telefonát. Jo, a co se týče pana Vyskočila, teď jsem o tom hovořil. Před těmi volbami já už to mám naplněný, dneska mám pondělí a já už mám plný i příští týden. Takže jakmile tam bude nějaké volné místo, tak ho tam vozvu. No a zhruba před rokem jsme, před 11 měsíci jsme se domluvili s Ivanem Vyskočilem, že tady vystoupí, ale pak on byl nemocný a celý byl ten nemocný. Rok byl takový, jaký byl. No, zkrátka já věřím, že se tady objeví. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Dobrý večer. A já bych vás chtěla pozdravit. A pak, jak jsem vás vlastně sledovala přes ten YouTube a potom se to náhle vyplo ukrátko chvíle. A paní Soničko a váš syn nedostal zprávu ode mě, pozdrav, že vás sledují. Asi ano, ono toho bylo hodně. Víte co, on také občas mi někdy zapomene přeposlat něco nebo vyřídit, jo, ale tak když já, počkejte, já mu dám za to, že to nevyřídil, já se to s nimi. Tak to bylo přímo, jak jsem se na vás dívala, jo, tak jsem to sledovala, tak jsem posílala zprávu, že všechny tam pozdravuji i v sále a že jsem volička SPD Irena. Ano, ano. No a potom s tím nechtem, jak je to, tak já mám smůlu, tak ten nehet, to taky se tak těžko léčí. A druhé, tak teďkom hlásím všem celému národu. Prosím vás, opravdu jsme odpadový koš s jídlem. Protože ne, že jen nehet, ale podívejte se, co se mi stalo. Já jsem si koupila chleba, ten odpad, ten odpadový koš a já mám pětku nahoře, zub zlomenej, hodnou zubařku vytrhla mi zub. Tak další problém. Díky chlebu. No, díky bohu, no, ale je venku dobře, ale zlomený kvůli kamení, chlebu. Ano, takhle, tak jsem to myslel, že něco bylo v chlebu. V chlebu byl šutr. No. To je strašné. To je strašné. Odpad, my jsme prostě odpadovej, tak ven z EU, opravdu národe. A další, co bylo, jak jsem říkala, jak bylo prostě ten dynamit, tak se v tichosti, já jsem měla zjištěné, kolik má být důchodu, oni si v tichosti večer zrušili o 200 méně důchodu všem lidem a nic neřeknou. Mělo být třeba, dejme tomu, někdo má 8700, snížili to na 8500. Tak si to v tichosti udělal Babišek a další. Že si dali menší důchody, žrádlo odpadové a takhle prostě máme náš národ, jsme šizení a jsme úplně, no celý, u nich jsme odpad. U západních států a naší vládou a ostatních lidí. Ano, paní bude Renko, u nás Tomio. Díky za zavolání, já se na to zeptám, až tady bude Tomio Okamura, tak se na to poptám. Teďka no, protože já jsem se dívala, podívejte se, sledujte, jaký bude lidí mít důchod, tak bylo předtím tolik a najednou o pár stovek méně. Uvidí, já se na to zeptám. To je zajímavé. Tak jo, paní Jirko, děkuju, protože tady vás je strašně hodně, já vím, aby se... Ano, já vím a pozdravu toho, co říkal, že jsem tam nemohla jít, tak dvoje léčení, tak zatím a krásné dny vám. Vám taky. Taky, naschledanou. Tak já teď vemu... Je tady toho hodně. Tak vemu další SMSku, abychom teda pokročili. Dobrý den, pane Kapal. Viděl jsem záznam sobotního srazu na YouTube. Velký palec nahoru pro Martina Dukáta za perfektní kvalitu a vám velký obdiv za to, jak jste se zachoval. Skočil jste po mikrofonu jako lev a pak následně nekompromisně vykázal oba klevetníky ze sálu. Moc se mi ta reakce líbila. Počkejte, já si to musím tady... Jste frajer, držím palce, ať se daří. Vladimír Kostka, Praha. To je hezký, děkujeme moc. A já k tomu jenom dodám, že vytváření chaosu prostě se nesmí dovolit. A to, tam se jednalo o to, vytvořit tam vřavu, natočit to, pak to dát rychle na YouTube nebo prostě na nějaký kanály s reklamou, což jsem si teda odkontrolovala, vlastně ještě na tom vydělávat, tak je to řešení svého problému,
který mají... Dělali to jenom kvůli sledovanosti a kvůli reklamám a penězům samozřejmě. A ještě k tomu přenosu. Vladimír v jednom pořadu vlastně nevěděl, jestli budeme přenos dělat. A tehdy Martin zavolal a ujasnil to, že tady budeme přenášet jak na YouTube, tak na Facebooku. Bylo to poprvé, co jsme samostatně přenášeli takovouhle záležitost, takovýhle sraz. Samozřejmě, že to nebylo úplně dokonalé. Bylo tam špatné světlo, bylo tam protisvětlo. Nicméně příště to bude mnohem lepší a doufám, že žádný to bude dotažený. Žádný učený z nebe nespadl. Přesně tak. Tak. Takže děkujeme i za to, že za pochvalu, že poprvé se nám to tak povedlo. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Lubor Peček z Remova. Lubore, já vám za včerejšek musím popřát všechno nejlepší k svátku. Já se připojuji. Děkuji vám. Já to sice moc neslavím, ale děkuji. Já jenom prosím vás, přesně to, co jsem očekával, já jsem si přečetl pár komentářů a hlavně jsem se podíval na tu reportáž do Hovada Černohorského. Nesklamal, v podstatě to, co jsem už říkal na tom srazu, že přesně takhle on to tam bude psát, možná vynechal možná jedno, dvě slova, no, ale tak to je spíš jeho úroveň, že takový lidi jsou strašně předvídatelní. Jenom prosím, jako jestli můžu tohle cestou, tak já bych poprosil, jestli mi to dovolíte, jasně, tak já bych chtěl poprosit všechny mladé, kteří s vámi nesouhlasí. Máte na to právo, můžete s panem Kapalem nesouhlasit, on není Bůh, teda pro mě jo, ale není Bůh. Ale minimálně byste měli mít úctu k jeho věku. To, co si doopravdy hlavně na vaši adresu ty splatkové dovolují, to už je fakt přes příliš. Nedokázali toho ani půlku jako vy a berou si vás do huby doopravdy neohrabaným způsobem a tady už by měla fakt zasáhnout nějaká hranice. Je to hnus a doopravdy už by měl někdo dát přes zubu. Toto už nemá nic společného s politikou, toto už má společné jedině se slušným chováním a oni ho nemají. Takže doufám, že si že tady toto někteří z nich slyší a že si aspoň trošičku šáhnou do svědomí, protože už to přehání a tady doopravdy veškeré SPD, veškerou politickou stranou, ať mají aspoň k vám úctu jako k člověku, jako k vašemu věku. Protože doopravdy toto už fakt přehání. Pane Lubore, oni to vůbec neposlouchají. Oni se vezou na vlně. Oni vůbec nevědí, o koho se jedná. Je to, víte, kdysi prohlásil francouzský spisovatel bajek, jmenoval se Jean Lafontaine, tak on psal bajky a on říkal, že lidé, kteří nadávají bez znalosti věcí, jsou jako hloupé ovce bučící proti větru, aby se otočil. Nic jiného to nejsou. Oni to neposlouchají, oni neznají nic, ale nadává se a to je vlna, na které se rádi vezou. Oni se chovají stejně jak sluníčkáři, šíří nenávist. To není dobré, to je velice negativní. Ono se to proti ním obrátí, ale bohužel jako oni sami se postarají o svoji budoucnost. A jak říkám, bohužel se s nimi svezou i ti, kteří jsou slušní. Protože tak je to nastavené a tady ty lidé svojí negativní energií otravují druhým život a také zpochybňují, protože oni skutečně, to je už za hranou, co se dovolují. Oni o tobě, Vladimíre, vůbec nic nevědí. Nevědí, že jsi napsal knížky. Oni vůbec netuší, že Svobodné rádio má unikátní archiv, kde je přes 6 000 pořadů archivovaných, že jsou tam velice důležité informace, že je tady 5letá každodenní práce. Ne, to oni nevidí. Oni prostě se jenom nesou na té vlně té nenávisti, která jim dělá dobře, protože na sociálních sítích ta nenávist je kolektivní, ono je to posiluje a tím vlastně, to vidíme i u jiných, že u demobloku a tak dále, oni vlastně se snaží být ještě lepší než ten druhý, mluvil o tom Petr Hampl a svojí blbostí způsobí pro sebe a pro ty druhé v budoucnu velmi špatnou pozici, protože oni ničí to vlastenecké tím svým
tu svojí hloupostí vlastně celé to hnutí vlastenecké. No, oni jsou vlastenci, ale já použiju slova písma, ať jsem agnostik. Neklaňte nevědomým, neboť oni ve své nevědomosti neví, co činí. No. Oni nevědí, co o ničem, tak mě to nechává naprosto klidným obore. Tak to, já jsem rád, že vy jste takový silný a jak jste zvládl toho černohorského, jde vidět, že vy jste nervěcí a že máte pevné nervy. Já bych ho asi vyštěl, protože já jsem taková povaha, proto nemůžu do politiky, protože já bych šel sedět. No, takže padně, já se teda ještě nakonec připojím děkovatelům, moc krát vám za to děkuji. Možná to bude vypadat, že to řeknu s nadsázkou, ale ani nevíte, jak mě takovýto sraz psychicky šíleně pomohl. Tady, po tom všem, co se tady na nás valí, já jsem to říkal už i chybějícímu Standovi Bělcovi, který ještě jsem mu nenapsal, abych věděl, kde vlastně byl, ale já jsem tam musel jít jinak. Já jsem mu říkal, já tam musím jít nebo chcíp. No. Já bych chtěl i poděkovat za krásnou tečku, která se tady konala u nás na zahradě na terase po tom nádherném dni. A to bych chtěl poděkovat všem vám, kteří jste tady byli. Ano, bylo to velice milé. Já to mám ještě pořád v sobě plno emocí, protože prostě skvělí lidé. Já jsem tam říkala, že my se potřebujeme, že vás potřebujeme. Tím jsem měla přesně tady ty situace negativní, které nastanou. Já dokonce ještě před tím srazem, když jsem si tak představovala, k čemu všemu by tam mohlo dojít, tak jsem uvažovala i o této alternativě, že k ní může dojít, že tam přijdou lidé a tím jsem přesně viděla, že i ten Jiří Černohorský, že se tam dostaví právě proto, že těch akcí je velice málo a oni teďka vymetají všechno, co se dá. A že budou dělat komplikace. Já jako jsem to tušila, že jo, podvědomě. A ono mě to ani nepřekvapilo. V podstatě se potvrdilo to, co jsem v těch svých představách viděla už já sama. No, tak bohužel. No. Dobře, takže já ještě jednou teda děkuji vám, děkuji panu Leošovi, děkuji panu Drahošovi, díky kterému jsem se dostal bezpečně domů. Sice až jednu hodinu večera, ale tak... Já jsem slyšela jsem. Děkuji Pavlovi, Michalovi, strašně mě potěšil, že tam byli. A jenom k tomu černohorskému, jediné, co mi to připomíná, tak kdysi dávno ze základní školy, paní Čako, oni se se mnou nechtějí hrát, oni mi tam nechtějí pustit. Takhle teďka brečí na tom YouTube. Ano, takový žalovníček. Ano. Žalovníček žaluje pod nosem si mluvě, když už jsme u těch dětí. Dobře, tak nebudu zdržovat, děkuji moc. A my taky. I kdyby to chtěli zakazovat, na jaře tam určitě dojedu. Ano. Díky moc, naschledanou. Naschledanou, já jsem říkala, příště to uděláme, takže to nebudeme takhle dlouhodobě plánovat, pokusíme se to zorganizovat. Ne, uděláme to proto... tak, jako jsme to udělali letos, ale uděláme jiná organizační opatření. To rozhodně, a o těch ale co mluvit. Se týká časově, myslím, jo, podle toho, jaká bude situace, jak se bude vše vyvíjet. Nebudeme myslíš třeba moc plánovat čtvrté roku dopředu, to asi nepůjde. Ale musíme to udělat dostatečně, aby se to lidi dověděli včas, to nejde. A abychom měli termín. Tak je vemu další telefonát. Dobrý večer všem, mě pan Černohorský silně připomíná Matoviče, Ludmila Hudcová. Ježiš, tato. Paní Ludmilo, to mě nenapadlo, ale víte, že jste to se do toho trefila? A víte, že máte velikou pravdu? Oni totiž, to jsou teď ty političtí kašpárkové, kteří nic neznají. Ale je tam mezi nima velký rozdíl. Matovič je aspoň vzdělaný. Tak jo. Ale jinak je to ano, přesně příměr. Ano. Tak. Zdravím, Vladimír, řekni posluchačům, že Jiřík chodil před restaurací a natáčel si lidi na zahrádce a potom auto na parkovišti. Viděl jsem to na vlastní oko, píše náš kolega Ivan Votava. Ano, a to je právě o tom, že mě obvinili, že já jsem lhářka, že si vymýšlím. Já jsem se samozřejmě ohradila na té sociální síti, ale já nemám zapotřebí si vymýšlet nebo lhát. Moje slovo je čestné. Já ho nemám zašpiněné jako někdo. Prostě moje slovo je proti tomu, co říká lhář. Já tady nevím. SMS-ka, zdravím a velskon. MPC jste byl
jste na srazu byl velice smutný, nebo mi to tak připadalo? Já jsem nebyl smutný. Co říkáte před volbami na pana VK, jak je SPD rozsypán? A rozsápán asi bylo. No tak, co se dalo od něj čekat? Když my jsme to všichni před říkali, každými jak, volbami. Před každými volbami, to je přece normálně, on je za to pacem. To je jeho kolorit. Tak, a díky, my staří, ohromná asociace. Držte se, pane Kapole, už nás moc není. My se držíme. Děkujem. Tak, vemu telefonát. Ale jinak já jsem tam vůbec nebyl smutný. Depak, já možná tak vypadám jako takový dobrosrdečný buldok, ale když se zakousnu, tak držím. A hlavně, já si nikdy od nikoho nenechám nic líbit. Nikdy. Ne, Vladimír, když je smutný, tak přemýšlí. No to taky. Tak máme tady telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Vladimíre, zdravím paní Soňu. Tady Mirek Cej, police na Metují. Dobrý večer. Zdravíme. Pane Vladimíre, já jen takovou tu, vám jistě říká něco jméno, ten právník Maxela. Naxera, ano. Naxera, víme. Jo. A Michal a Petr taky. Ano. To ta dvojka, co dělá. Známe, známe, známe. No, no, no. A právě mě udělilo jedna věc, vás Michal a Petr, já občas jen sleduju, jako SPD chválej. Ale pan Maxela, nebo Naxela, Naxera. Kandiduje za SPD. Mm-hmm. To nevím. A jo, to se s tím tam chlubí a udivuje mě jedna věc, že tam sedávají dost často právě Naxela, no Michal a Petr, a vedle pan Černohorský. To je zajímavá kombinace. To je zajímavá kombinace. To právě dost tak udivuje. Zajímalo by mě, až tam bude jednou pan Tomio, kde vůbec kandiduje tenhle ten pan advokát, jestli vůbec o tom pan Tomio ví. A já vůbec nevím, jestli do Senátu nebo do kraje. Nevím. Musím vám říct jenom jednu věc. A dělá tam propagaci teda SPD, to je pravda, tak okrajově. A bude tady Tomio. Bude tady Tomio, můžeme se ho zeptat, až tady bude Tomio, myslím, že tady bude 23. září, tak se ho na to zeptejte, protože já na to určitě zapomenu. Ale jinak vám musím říct jenom jednu věc. My nejsme členové SPD, nejsme vůbec podlujeme SPD, my jsme mediální partnery SPD, protože ji považujeme za jedinou vlasteneckou stranu ve sněmovně. Jsme mediální partnery Dělnické strany sociální spravedlnosti a ne se všemi kandidáty a členy SPD souzníme. Jo, jsou tam lidé, se kterými my bychom se jako který tady... Který sem nikdy nevememe. Takhle jsou členové SPD, ale nejsou šálkem kávy Svobodného rádia. Takže... Já vím. Každý pan generál Blažku taky zklamal. No, to. Nemyslím na pana generála Blažka, už vůbec ne. Daleko jiný jsou tady teďka, kteří se snažili dostat. A kteří kandidují teďka právě třeba v těch krajských volbách. Ano, a kandidují ano, v krajských volbách. A my s nimi tam musíme poradit všem voličům SPD, kroužkujte. Ano. Tady je možnost prostě některé lidi eliminovat. A ty, o kterých víme, že se nechovali... My to nevíme, to by měli vědět ty voliči. No, měli by to vědět voliči. Já mluvím teď tady u nás. Jo. Takže to je taková návod. Já nebudu vás vyhlezdovat, mějte se moc hezky. A právě mě jenom zarazila tahle kombinace. Mě taky. No, tahle to je Čech a vedle Jiří, který jim přizvukoval a tohleto, že to... To je zvláštní, to se taky divím. Tak jo, díky moc, já to zase to zeptám Tomi a Okamory, nebojte se. Naschledanou. Tak já vemu ty další SMS-ku. Málo nebo štíků, hodně kameníků v tomhle případě. Ano, ano. Dobrý večer, pane Kapele. Dnes je 83. tříleté výročí od úmrtí za mě největšího prezidenta Československé republiky Ježíš, on je 14. Tomáše Garrigua Masaryka. Zmiňte to prosím v rádiu. V médiích pouze náhubkové šílenství a zapomínáme. Díky, Denis, 20 let. Za prvé díky, pane Denisi, že jste si vzpomněl. Neúžasný. Já to samozřejmě nasil přes den v paměti 14. Ale díky tomu,
že tenhle ten pořad je specifický a je věnován tomu sobotnímu k nádhernému setkání a následným událostem. Takže já díky moc, že mi to připomínáte a velice mě těší právě váš věk. Ano, dnes je to výročí úmrtí a už 83 let úmrtí tatíčka Masaryka. Tomáše Garrigua Masaryka. Jenom mimochodem, po té dlouhé smuteční na Lafetě děla, poslední cestě Tomáše Garrigua Masaryka, to v Praze, sledovalo 250 tisíc plačících lidí. Mm-hmm. Ano, moje maminka také jako dítě na to, teda to zažila a vzpomínala na to. Vždycky říká můj tatíčku Masaryku. Můj děda šel za Lafetou, protože on byl v té gardě. V té jeho gardě, ano. Takže ano, je to už 83 let. A myslím si, že takového prezidenta, jako byl Tomáš Garrigua Masaryk, jsme neměli. A nejvíc se k němu přiblížil, podle mého názoru, Miloš Zeman. Byl to člověk, kterému šlo o život, který skutečně obětoval svoje zdraví, de facto i svoji rodinu, k tomu, aby tento stát mohl vzniknout. A my jsme v 89. právě doufali, že budeme navazovat na první republiku. Nestalo se. Tady už bylo připravené jiné divadlo. Ale je to, a zase musím říct poprvé, že stejně tak, jak se vším nesouhlasím s prezidentem Milošem Zemanem, tak ne se vším, co dělal prezident Garrigua Masaryk, Tomáš. Já mluvím o demokratických tak principech. Ne se vším jsem souhlasil taky, ale každopádně nebýt Tomáše Garrigua Masaryka, Kramáře, Štefánika a dalších velikánů, tak bychom asi nevznikli především proto, že by nás neuznal svět. A to bylo na té americké konferenci, myslím, že to bylo v San Francisco. Tak, jdeme dál. Pane Kapale, sledoval jsem váš přenos z Příčov. Jsem ráda, že se vydařil a moc děkuji za to, co pro nás národ děláte. Držím palce, ať i dál se vám daří. Poslouchám všechny vaše pořady. Děkuji, Blanka T. z Brna. Paní Blanko, my jsme tentokrát z Příčov pořad nedělali. My jsme tentokrát dělali... To bylo velká dobrá. Z velké dobré ten přenos. A samozřejmě tam došlo k jedné zásadní chybě právě z naší premiéry, že jsme měli slabé powerbanky, které nestačily dobít ty telefony a proto ten přenos skončil dříve, než ten pořad tam. Jeden telefon se úplně přehrál. Úplně přehrál, no, takže... Vařicí byl. Příště to uděláme trošičku technicky jinak. Takže díky moc. Tak jdeme dále. Zdravím. Raptor podporuje svými videí Trikoloru. Tento zapšklej pán dělá vše proti SPD. Radek z Mohelnice. Ano, potvrzuje moje slovo. Přesně tak, to jsme tady říkali. A on se zřejmě, víte, ono mu to nevyšlo s tím asistentem za ty velké peníze. A on není hloupý, na rozdíl od Jiříka Nezdolného černohorského, a ví, že za Trikolor jsou peníze tatíčka Klauzíčka a jeho kelnera, nejbohatšího člověka v republice. A tak se doufá, že když ho bude podporovat, že by z něj něco mohlo kápnout. Mě to líto, že prostě někteří podnikatelé, tím, že tady byla velká konkurence a to, že vlastně zkrachovali a dostali se do takových potíží, ale do těch potíží jsme je nedostali my. A navíc my jsme věděli a měli jsme pochybnosti o panu Jovanovičovi už delší dobu, ale nechtěl jsem o tom hovořit v rádiu a nehovořil jsem o tom, dokud se nezačal trefovat do nás a nezačal mě cenzurovat, protože jsem nechtěl, on byl vnímán jako vlastenec a nechtěl jsem tříštit tu vlasteneckou frontu, ale poté, co se vyprofiloval do úplně živelné nenávisti SPD, tak už jsem o tom musel začít mluvit. A já musím říct jednu věc teďka, Soňo. My jsme se už kolikrát bavili o těch pravých vlastencech a o těch politických stranách, straničkách a pěti straničkách. Vždyť většině z nich se nejedná o nic,
než o prachy. Ano, bohužel. Pan Hanek, ten tady vyprávěl s nadšením, jak před lety dostal se suverenitou 475% hlasů a byli tam tři v čele těch kandidátů. My mluvíme z osobních zkušeností s těmi lidmi, bohužel. On, přesně tak, my máme ty osobní zkušenosti, tady seděli ty lidi. A on říkal, dostali jsme 39 milionů. A já jsem se ho ptal, no a jak se to rozdělili mezi ty kandidáty, proč? Byli jsme tři, každý dostal 13 milionů. Tedy pan Hanek, paní Jana Wolfová a paní Bošíková. A tohle to nám prosím řekl pan Hanek osobně. A jak ho mrzelo, že paní Bobošíková přitáhla paní Wolfovou. Ano, a to ale taky říkal. To jsou takové věci, které... A to ještě byl naštvaný, že přitáhla Wolfovou, protože by mohli mít víc. Který jsou opravdu už tak na hraně, že si uděláte tak obrázek o těch lidech a nemůžete je potom podporovat. Já jsem s panem Hanigem tady měla rozhovor o tom, že v posledních volbách de facto odebral SPD hlasy, přitom se tvářil jako jejich přítel a poškodil je. A de facto, já jsem mu říkala, jako co jste udělal, vy podporujete Babiše? A ono ne, a prostě on to nechce připustit. Já mu říkám, ty vaše hlasy připadly panu Babišovi. Vy jste podporovatel Babiše. Jo. A všichni, kteří dáte hlas tady těm straničkám, tak prostě ty hlasy nakonec doputujou k Andreji Babišovi, protože podle toho, jak se rozdělují, tak ta největší strana jich dostane nejvíc. A s tím je potřeba, aby lidé počítali, aby si to uvědomili, aby měli v sobě dost pokory říci, já nemůžu, protože ono nám jde o osudy našich dětí, o osudy naše. Každý si zaslouží to, co udělá. Pakliže lidé budou dělat velké chyby, tak se nevybabrají tady z té situace, která tady je. Tak a tady mám další SMSku. To, co vyvádí SPD v krajích, že dosazuje svoje lidi do vedení a kašle na řadové členy, je podle vás, pane Kapale, vlastenecké? Ptá se Jakub. Tak zaprvé, my nejsme členové SPD. Natož, abychom byli ve vedení SPD. Ani soudci. Ani soudci, správně, Soni. A to, co si dělají ty krajské organizace, tak to je věc té členské základny a primárek. A jestliže v primárkách někdo vyhraje a někdo ho tam dá něco jiného, tak to správně není. Ale zase, pane Jakube, na druhou stranu. Já jsem mluvil s několika lidmi z SPD, kteří nebyli moc na vysoké vědomostní zásadně, neříkám teďka vzdělanostní, ale vědomostní úrovni. A přesto, protože měli kamarády, tak ty kamarádi v těch jednotlivých organizacích je dávali nahoru. A tady musela zasáhnout vedení SPD, protože přeci nemůže být jako krajský lídr člověk se základním vzděláním bez jakýchkoliv znalostí. Takže já to nehodlám soudit, ani to nehodlám komentovat. Ne, komentovat to můžu, ale nehodlám to v podstatě řešit, protože, jak říkám, my nejsme SPD a my hlavně, a proto podporujeme SPD, se zaměřujeme na to, co dělá tam SPD, tam, kde je nejdůležitější, tedy v poslanecké sněmovně. Takže je to, ale jako my říkám, to nemůžeme to nějak ovlivňovat, nemůžeme to vyřešit. Je to vždycky na té členské základně, tak aby ti lidé se domluvili. Samozřejmě, že ze zhora dolů u určitých typů lídrů nebo lidí, kteří tam jsou, pak vznikají takové ekonomické vazby směrem dolů, kdy si lidi a své podporovatele kupují skrze tyto různé nabídky, tak tady na to pozor, ale vždycky ti lidé, tak jak říká Tomio, jsme demokratická strana, nebo tak je to na tom, abyste se domluvili. Ano, aby se domluvili, ale to my do toho nebudeme zasahovat. Poslední dotaz. Dobrý večer. Vy jste, pane Kapale, hovořil o Vítkovi Jiráskovi. Slyšela jsem část jeho pořadu z minulého týdne s místopředsedkyní
Trikolory nebo místo předsedou, to nevím. Místo předsedkyně, tam je asi, myslím. Zahradníková. Trikolory, to Zahradníková, já nevím, myslím, že je místo předsedkyně. No to je jedno. Je. Kde se jasně vyslovil proti, tedy Jirásek, proti SPD a naopak jako podporovatel Trikolory. Doslova mluvil o protivlasteneckém hnutí a odůvodnil to, že SPD zazdila zákon o držení zbraní. Dělá to... Schválně. Ne, dělá to na mě dojem, že je to frontální útok pomocníku trikoloristů proti SPD. Co vy na to, ptá se paní Marie. Já zatím vidím pana VK. Zatím je samozřejmě pan VK, protože já už jsem slyšel několik názorů lidí, kteří poslouchají jak Svobodné rádio, tak i si poslechnou pana VK. A ti mi říkali, a nebylo jich málo, že pan VK už totálně Vítka Jiráska zpracoval. Víte, já... Mně je vždycky líto invalidů. Oni to mají v tom životě těžký. A Vítek Jirásek o té politice vůbec nic nezná, neví. A kdyby tu politiku sledoval a mohl si to přečíst, tak by to viděl, jak to vlastně o tom, v tom zákonu o zbraních bylo. Ale protože VK manipuluje, lže a otáčí fakta, no tak on to papouškuje, protože nic jiného neumí vymyslet, ani si to nepřečte. Tady jsme o tom zákonu o zbraních mluvili s jeho autory, jak s Jirkou Kobzou, tak s Radkem Kotenem. Mluvil o tom i bezpečnostní a vojenský expert Jan Skalický. Mluvil o tom už tady jednou Zdeněk Ondráček, hlavní předkladatel. Naopak ten zákon o zbraních zachránilo ten návrh, které podali... Hamáček podal ten první, ale oni dali protinávrh a ten to vyhrál, nebo vyhraje. Ano, ano, ano. Tak ten podal Zdeněk Ondráček z KSČM a připodepsal to Jiří Kobza, Radek Koten a ještě další lidi, ale zároveň to šlo napříč spektrem. A právě v tomto zákoně se jasně stanovilo podmínky, za kterých je možné považovat některou takovouhle skupinu za paramilitární, a musí splňovat tři podmínky, a to ani jedna, ani vojáci v záloze, ani domobrana Marka Overtela nesplňuje. Takže kdyby ten Vítek rozuměl zákonodárství a trošku politice a uměl číst politické vyjádření a nebyl pod vlivem VK, který je rozvraceč, stejně jako ti dva, tak by takovouhle blbost nemohl říct. No taky by si mohl poslechnout, když ne přečíst, program Trikolory. Možná, že by to bylo zajímavé. Ano, ano, ano. A naprosto směšné je hovořit o SPD jako protinárodní a o Trikoloře jako vlastenecké. No je to hulvácké. Trikolora je proti přímé demokracii, proti přímé volbě prezidenta, proti vystoupení z NATO, proti vystoupení z Evropské unie, proti minimální mzdě, proti minimálním důchodům v 15 tisícové téměř výši. Pro adoraci NATO. Je pro adoraci NATO. Vystoupení z by bylo dětinské, to jsou vlastní slova Václava Klause mladšího. Kdyby byl člověk trošičku, řekl bych, rozumný a uměl myslet a byl opravdu vlastenec, a srovnal by si teze Trikolory a SPD, tak by nikdy nemohl říct, že SPD je protinárodní. Jenomže to má... On to má popletený. No, už je zbeblej od BKáčka. To víc. Takže takhle. Hele, už přetahujeme. Vážení přátelé, já se omlouvám, že jsme nevzali všechny ty otázky, ale ono, když jsme tady ve dvou, no, tak se toho méně zodpoví, protože mluvíme oba. Já mluvím rychle. Já vím. Takže já se omlouvám. Ale počkej, já tady mám, ještě tady máme jednu, tak to ještě vymeme. Dobře. Tak dobrý večer, poslouchám vás a jsem rád za odezvy. Spojujete nás, co máme obavy z toho, aby nám sem nepřinesli hnů ze západu. Mám ještě prosbu. Jak jsme seděli venku, tak tam ti mládenci vzpomínali nějaký polský lék na covid. Nepamatujete se, jak se jmenoval? Posluchač Vítěz z Prahy a držte se. Děláte...
jak říkají marxisti, bohulivou práci. Já si to nepamatuju, já jsem tam u toho nebyl, žádný polský mléku. Já vím o tom, že se tam hovořilo o léku s názvem Sputnik proti covidu. Sputnik 5. A to je lék ruský, ne polský. A jestli hovořili ještě o nějakém polském léku, proti, nebo to, vakcíně to jsem, nějaký, tak to mě uniklo, já o tom nevím, takže nemůžu odpovědět. To jsem teda také nezaslechla, já vím akorát o léku isoprinosine, ano, který propagoval to není doktor Beran. Jiří Beran, ano. Virolog, s tím, že ho použil při léčbě asi 40 lidí a u všech ta nemoc po použití tady toho léku nebo požití se okamžitě zmírnila, měla minimálně, měla lehoučký průběh a žádné úmrtí a to byli lidé, kteří byli vlastně rizikoví. Hodně staří a nemocní, ještě další nemoci. Já už jsem doma. Isoprinosin. Tak ano, už na to vzpomínám. Tam říkal jeden náš posluchač, jak jsem se tam s ním bavil, teda ten lék je český, ale v současné době je tady u nás na předpis, ale v Polsku se prodává ekvivalent, polský název, bez receptu přímo. Takže tady, když chcete ten isoprinosin, tak musíte ho mít napsanýho od doktora na předpis a oni to neradi píšou, protože z toho nemají peníze, protože to je 50 let starý lék, běžně vyráběný, tak ho neradi píšou, ale že ty lidi si jezdějí do Polska a tam si tenhle ten lék koupějí za pár zlotých přímo v lékárně. Mm-hmm. A dokonce tam říkal ten náš posluchač, co to vyprávěl, že tam velice rádi berou naše koruny. Ono ho vyrábí, myslím, asi 40 firem po celém světě. Je to levný lék a právě proto se nepropaguje, protože, víte to, všichni chtějí vydělávat velké takže prachy. Na závěr, tady pan se nepodepsal, takže ho nemůžu oslovit. Jo, pardon, posluchač Vítěz z Prahy. Tak pane Vítěz z Prahy, ten lék se jmenuje v Česku isoprinosin a je isoprinosine. Pouze, no to se to nepíš, neříká. Bylo to tam napsané, isoprinosine. Já vím. Tak teď už všichni si budou pamatovat, jak se to jmenuje. No, isoprinosine, ale no, to se, ale ta koncovka se tam neříká, protože to je francouzština. Já ti ukážu. Já to věřím, že to tam píšou a tak my vždycky bavíme o nepodstatných věcech. Ať je po tvém. Isoprinosin ne. Je to blbost. Ale musíte ho pro něj buď do lékaře, anebo do Polska. Tak, to je všechno. Takže vážení a milí posluchači. Tady ještě mi někdo k tomu něco napsal, k tomu léku. Já jsem toto, čekejte. Tak. Je to ono? Isoprinosin je imunologický, předepisuje imunolog. Tak správně se to jmenuje inuprinosin. Tam to bylo napsané, ale jestli to je dobře nebo nešpatně, já nevím. Je to jedno, je to, víme, o čem se jedná a předepisuje to imunolog. Specialista. Jo. Tak. Páš posluchač nám poděkoval. Vážení přátelé a my teď taky, se mi tady objevuje i další zprávy, ale já už je vzít nemůžu, protože už je 4:40. Takže já se s vámi pro dnešek loučím. Příští týden bude pořad kratší, bude od 17 hodin, protože tady od 19 hodin budou pánové biskupové Metoděj a Timotej, kterým jsem to sliboval na tento týden, ale protože se mi tady hlásili politici, tak jsem na ně před volbami, tak jsem jim dal přednost. A protože už na příští týden jsem to měl plné, tak jsem musel předsunout pořad na dopisy posluchačů od 17. do 18.30 hodiny. A od 19. tady se Soňou budeme si povídat s pány biskupy. A můžu vám říct, vážení přátelé, že ten pořad si nenechte ujít.
Oni totiž mají informaci o tom, jak se likviduje lidstvo a začali zkoušet tu likvidaci na Ukrajině. A protože oni tam léta sloužili v klášterech, mají hodně příznivců, tak mají ty zprávy potvrzené z několika zdrojů. A to, co jsem se dozvěděl, tak mnou otřáslo. A nenechte si to ujít v pondělí od 19. hodiny. Takže to je od nás všechno. My se s vámi loučíme. Já děkuji Vladimírovi, že mě udělil azyl ve svém pořadu. A těším se, že se co nejdříve uslyšíme. Mějte se fajn a ode mě dobrou noc. A já na závěr pustím sice o něco delší, ale velmi příznačnou píseň Tomáše Ortela Cizinec. Je to o tom, jak táta neubránil tuto zemi pro svého syna. Přesně ve stejné situaci jsme teďka my. A my se snažíme, abychom pro své děti tu zemi přece jenom aspoň trochu uchránili. A proto to děláme, to, co děláme. Já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc. Dobrou noc.